Leďák říká, že bychom se měli ptát stromů, mají tajemství. Podívejte, tak tohle vypadá dost slibně a ty pitička si rozhodně zasloužíme. Ty to miluješ, že jo, Pando? Půjdeš jako první. Souhlas, můj dospělý mužský sourozenče. Dám si to 3x, prosím. To bude 9 peněz. Zdá se mi to, nebo se panda chová divně? Možná se dnes špatně probudil. Už vám to nesu, moji sourozenci. Tady je jeden pro leďáka a jeden pro medvěda grizzlyho. To je divné. Panda si nás přece skoro nikdy neplete. Leďák není na tu změnu připraven. Pando, mám tě vyfotit? Chceš foukat do kožichu jako minulé? Leďák připraven s reflektory. Negativní, fotografické důkazy nejsou povoleny. Ty jsi vždycky. Negativní. Rád fotíš. Není dovoleno. Jídla než je... Ne. Sníš. Negativní. Hele, něco ti upadlo. Poplach, porucha systému. To není panda, to je robot. Nenech toho robopodvodníka, aby unikl. Krása. Kluci, jste tady! Pando, jsi naživu! Jsem tak rád, že jste to našli. Tady si to zamilujete. Je tu všechno. Pitíčka, fotokoutek, voněvé svíčky. Pryč od mého pandy! Vetřelci, darebové, ničemové, vloupali jste se do mého domu a rozbili robotického pandu! Už nechci, pitíčko. Tohle způsobilo pitíčko? Měla jsem zabezpečit ovládání proti vodě. Mami, nemám ráda tyhle medvědy. Odveďte ty vetřelce z dohledu mého drahého dítěte. To nejsou vetřelci, to jsou moji bratři. Ať jsou příbuzní nebo ne, prostě musí jít. Rozrušují moji Madeline. A nemůžou tu být se mnou? 3 medvědi jsou lepší než jeden. Já nechci 3 medvědy. Já chci jenom pandu. Co Madeline chce, to Madeline dostane. Počkej, jestli je vyhodíš, tak já půjdu taky. Opravdu? Opravdu bys odmítl krásný domov, měkoučkou postel a pitíčka? A co ty fotky z roztomilého stánku? Budu je muset smazat. Pando! Promiň, Madeline, ale mý bráškové jsou mnohem důležitější než lajky. Tak to má být.